Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Sea Survival Gloria Victis. Tak jo, hele, jsme tady, kde jsme? Jsme tady. Tak, ty jsi tady, pojď sem. A ty jsi druhý, kde je druhý Jouda? Tady je druhý Jouda. OK, máme den 6. Tady jsme unaven, velmi unaven. A tenhle je unaven. Ajajaj, už se mi to začíná trošku hroutit. Útok bude... des. Wow, shite. Jo. Pošleme jim šípy ještě nějaký, ne? By bylo dobrý. A jídlo? Ježiš, oni nemají jídlo vůbec. Holy, holy moly. Oh no. Tak, my to pošleme takhle. A ty běž to posílat. A ty pojď, ty se pojď napít zatím. Ať tě trošku vylepšíme. Já, tahle hra, tahle hra bude, to budu opakovat vícekrát asi, pač to je taková dost neúprostná hra, si myslím, ve smyslu, že prostě to jen tak na poprvé jako nedáte, což je fajn zase jako na jednu stranu, na druhou stranu. Pro mě, který z toho bude točit videa, to zas tak fajn není, protože u toho skejsneme trošku díl, no, co se dá dělat. Zas tak žíznivej není, tak to ještě necháme. Hladový, ale co tady děláme, nevím. Nějaký dřevo. Nepotřebuju jídlo hlavně vyřešit teďka taky. A to zrychlíme, takže to... Koukal jsem, že tvůrci plánují další jako... Hele, máme výhodu, dobrý, super. Tvůrci plánují jakože nějaký katapult a je. Oh, ne, šípy. Utíkej. Utíkej se schovat. Tvůrci, ne, hoří. Ježíš, ono hoří. Oh, wow, ono může hořet. To je nový. To neznám. A Flint je zraněn. No, protože na něj jdou... Lehce zraněn, ok. Bandáž a odpočinek, no on bude odpočívat, doufám, že mi nezapálej čumky, ty vláho. Tady bychom měli být v bezpečí, ale... Bitva pokračuje. A je, máme dvě rozbitý sekery a jednu zbroj. No jídlo mají tak jakž takž jako... Já mám sotva jako jídlo pro sebe, hele, čeči, kámo. Jako já jim můžu poslat ještě tohle jídlo a pak si udělat další, že jo? A nebo, ne, my se najíme a pak jim uděláme jídlo. Ty pojď vařit, nepočkej, já nemám dřevo, do pekínka. OK, ty se pojď najíst. A trošku to zpomalíme a pojďme opravovat, to je tady, že jo, jasný. Finally. Konečně jdeme opravovat. Opravuj. Vypadá to, že už na nás střílet nebudou možná. Tohle, ježiš, ono to je poškozený. OK, co tohle z toho? Order every character hide. Jo, to můžete všem automaticky... Všem můžete automaticky přikázat, aby se schovali, to je dobrý. Dobrá, pojď sem a... Ty pojď opravovat ty další sekery. Zatím takhle jednu, vidíme, co z toho vznikne, protože já myslím, že jsem dělal ty prkna, ne něco. Myslím, že jsem potřeboval 4. A to zase natáčím po x dnech, takže... nebo počkejte, jídlo, po asi dvou dnech, takže hladový, ok. A to bylo taky hladový. Takže to je hold. Zase se tak... Ne, nakrmený. Oh, jídla máme pro zvířata, to je super. Tak můžeme jim mimochodem poslat rovnou ty věci jako teďka, ještě do boje. By bylo zajímavý. Já potřebuju, tak se podívat, co jsem to vlastně chtěl stavět. A my musíme ještě opravit tu jednu tu, no, ale to uděláme, až se podívám, co jsem to chtěl vlastně stavět. Sušičku, na tohle potřebujeme tohle dřevo, na tohle potřebujeme tohle a upgrade potřebujeme 6 prken. Teda, no, ještě dvě. Ah, okay.
Já to upgradenu asi, helejte se. Já to upgradenu. Tak, bitva skončila. Naši vojáci stojí po kolena v krvi svých nepřátel, kteří se snažili prorazit skrze naše zdi. Nice, nějaký jakože, máme jednoho zraněného, takže musíme poslat bandáž, takže budeme muset vyrobit ještě bandáž mimochodem, takže pojď sem. Ne, zůstaň tady. Zůstaň tady. Makeshift bandáž uděláme, vyrob to, tak ať každý něco dělá. Já potřebuji taky najít nový lidi do prkínka. Třeba třetího nějakého. Ideálně. Tak a pojď to zkusit vyupgradeovat. Dobrá. A tady je bitva. OK, takže jasné vítězství, myslím, že outright victory je. Nepřátelský útok narazil do pozic obránců a pole před zdmi nebo před hradbami jsou nyní nasáknuty krví těch útočících vojáků. Vítězství je naše. Máme 5 poškozených zdi, no. Přišli jsme o 4 kameny, 1 cihly, 3... Ty šípy nám pomohly hodně, no. Tak, dobrá, tohle můžeme upgradeovat, tak to upgradeuj. Ty krásu, to je můj první snad upgrade. To jsem ještě nikdy nedělal, tohle to je super. Dismiss. Zajímavý, že to může hořet. Buď jsem měl štěstí v tom předběžném přístupu, protože mi to nehořelo. To trvá dlouho, ten upgrade, ty kráso. On už bude za chvilku noc. Tenhle brutál unavený a tenhle velmi unavený. Oni jak makají šíleně, tak... oni jak šíleně makají, tak... To je znát, no. Počkej, já ta bandáž jako kde? Vždyť jsem dělal bandáž? Tady je bandáž, makeshift bandáž. Wounded. Oh, on se léčí už, on už je léčen. Oh, já jsem tam měl asi bandáž nějakou nebo něco. Dobrá. Tak, hele, můžeš udělat ještě jídlo? Máme ještě dřevo, nemáme, že jo? Už nemá, jo, to jsem pěkně do toho. A maso budu potřebovat. Máme nějaký vejcata máme. Můžeme udělat i ten fodr, připravit, je dobrý. Šípy budeme, jako já mám spoustu, dřevo mi chybí, teď mi aktuálně chybí dřevo. Dřevo je nejhorší teďka. A lidi, prostě energie. Hele, já už je nebudu trápit asi. Já už je asi nebude trápit, dáme to do konce, je. Budou brutální unavení, to stejně nestihneme. Takže Hugon půjde a Flint se půjde uzdravit. Jsem ho možná vylečit tou bandáží vlastně u toho Flinta, že jo, ale on je lehce zraněný, to snad bude dobrý. Když já nevím, co všechno se tady může stát vlastně těm vašim lidičkám, jestli třeba jako rána se může zanítit a pak prostě dostane, že jo, bude mít infekci a zemře a to, no. Půjdeme sem. Jo, sem, protože pak jdeme sem. On je tady jak úplně propojený, spojený. To je to, co jsem se minule ptal, to by mě zajímalo, to uvidíme v dalších jako průchodech, že jo. Jestli teda skutečně ta mapa je po každý trošku jiná, že tak jako bludiště, který se jako přeměňuje s každou hrou, jo, že tady byl průchod normálně volný do toho trhu a tak dále. Je to jinak zabarikádovaný a jinak průchozí, než to bylo v předběžném přístupu, tak je možný, že třeba s každou hrou se to trošku mění, což by bylo super, což by bylo jako na jednu stranu super, na druhou stranu, nevím co, bylo by to super asi jenom, možná by to bylo jenom super, nevím, jestli mě napadají nějaký negativa, napadají vlastně nějaký negativa, protože by to bylo blbý, kdyby se to furt měnilo, nebo, co si myslíte, podle vás lepší, když to bude furt stejný, ta mapa, nebo když se bude po každý trochu měnit, mi přijde, že to je jako lepší, když se bude měnit. To je po každý zajímavější průchod. Jak to bylo vůbec v This War of Mine? Já už si to nepamatuju. Já už to tak... maso, super! Yes, maso, to je výborný. Já už to tak dobrý půl rok plánuju hrát, no zase, This War of Mine.
Už dobrý půl rok si to chci zase zahrát, respektive buď to streamovat, anebo natáčet videa. Jako primárně jsem myslel, že asi videa z toho budu natáčet, dřevo, paráda. Ale pak jsem si říkal, že stream by taky nebyl špatný. Kombinace, jak je třeba ze Stellaris nebo tohle, to by bylo asi zbytečný, ale... nice, tohle úplně nepotřebuju, tohle taky ne, ale zbytek jo. Ale... nebude dřevo určitě. Ale jo, asi videa YouTube, ale možná si to prvé zahraju na streamu, abych si to oživil. A pak až budu trošku víc vědět. Já mám už plný dřevo, protože dřevo je po pěti, že jo. No já jako při nejhorším odhodím zpátky někam ty bylinky a tohle z toho, ten rotten food patch, to teďka úplně nepotřebuju. Záleží na tom, co najdu teďka, že jo. Záleží na tom, co najdu dál, protože když najdu něco jako dřevo třeba, myslím, že dřevo potřebuju víc asi než tyhle ty věci. Tak, materiál nepotřebuju, to tady necháme. Tady bude dřevo, jej. Dřevo, tam máme místo ještě, dobrý. Tady se dá schovat, jak se tam dá schovat? Okay. Tohle se dá otevřít, myslím, že ne, nedá. Nice, přesně to vyšlo. Tady budou šípy. Joj, tak, tyhle, jestli tady nebudou šípy, tak já nevím. Jo, tady dole, tady je keř. Aha, ok. Jo, jako všechno vezmu, všechno můžu vzít. Aha, my neprohledáváme ten terč, ale sud, tak nic, šípy tady asi nebudou. Počkej, ten stráž jde sem. Si děláš srandu, ne? Vy jste tohle slepá ulička, od se nikam nedostanu. Aha, já to můžu zrychlit a dělat u toho větší hluk, ale zrychlit to. Sušená zelenina a látka, to je dobrý, hele. To je dobrý, to je jídlo a to je látka. Přemýšlím, že tohle dám pryč, já mám. Rotten food. Zkusíme takhle, uvidíme. Prohodíme to. Tady bude zelenina nějaká, ale asi nesušená, že to bude čerstvá. Jejej. Tady mám kam dát potom. No. Zatím to tady nech, to je dobrý. Tak tady je hezký koutek. Dobrý, tady ještě přijdeme. Co jsme to tam nechali? Materiály, látku. Ještě jsem tam nechal, je tam voda špinavá teda, bylinky a zkusíme interact. Tak, tato brána vedla z vysokého města do zbytku města, na neštěstí byla kompletně zničena projektily z trebušetu, trosky a trámy ze stropu kompletně zcela zablokovaly cestu. Ale z této strany se zdá být možné vyklidit průchod. Návrat do hradu by byl tak výrazně kratší. Okay. Oddychneš si. Zdá se, že, nebo povzdychneš si tak spíš, povzdychneš si, protože zdá se, že máš před sebou několik hodin odhrabávání bordelu nebo nějaký prosek s lopatou, pomocí lopaty. Ale ty nedávné dny tě naučili, aby si nestěžoval, průchod je nyní volný. No, moc hodin jsme teda neměli jako před sebou, hele, to je super, tady ještě prohledáme tohle, možná tamhle to, máme čas trochu. Jsem unaven, potřebuji odpočinek, já to chápu, kámo, ale... počkej, tohle si... wow, sekera rozbitá, ajajajaj. Boj. A dřevo. Zatím necháme asi. Zatím asi necháme. Počkej, co je tohle z toho? Nic, asi. Vypadá, že na to můžu kliknout, na tu pěstičku, ale... já už musím se vracet, už... ano, materiály, nepotřebuju. Tak, dobrý. Jdeme. Tak utíkej. Tady by stráže být neměli. Hele, to je krátký. To je kratičký. To je fakt super. Paráda. Ano, chci se vrátit. Tak výborně, to byl super ten. Achievement. První týden obléhání. Hlášení.
rozkazující hlas prolomil ticho. Poznáváš Marisu, pevnou ženu z městské stráže. Podle jejich standardů vypadá zcela obyčejně. Auburn, nevím, co to Auburn, nějaký vlasy svázaný vysoko asi do culíku. A prázdná oční jamka zakrytá páskou. A zbývající oko, které na tebe chladně zírá. Ale kde je Galvik? My budeme muset... Jo, to hlášení, jakože ona... Galvik, protože vy jste neschopný, Galvik musel jít na průzkum za nepřátelskou linii a teď se ztratil, nebo blablabla. Co jsme měli, no? Přestože Marisa zůstává klidná, vidí, že její pěsi se sevřely a její pohled je ještě studenější. Galovik šel přes zeď, řekla potichu, ale reproachfully, nevím prostě. Ano, naši nejlepší vojáci šli na průzkum za nepřátelské linie, protože vy lidi jste nemohli. já mám co dělat tady s prohledáváním trosekty. Nějaký průzkumy. Zjevně se strachuje o Galvika a... ale jistě se o sebe může sám postarat, ne? Ale Marisa změní téma. Jestliže máme přežít, potřebujeme zbraně. Byly uskladněny v nějakém strážním postavení u trhu. Nebo nějaký boudě tam, co tam bylo asi. Poslali jsme některé naše vojáky, aby je získali, ale nevrátili se. Už nemůžeme poslat další, ale ty bys mohl. Prohledej ten strážní dům a hledej zbraně a najdi, co se stalo s našimi muži. Domluvila a Marisa se otočila na patě a opustila naši tvrz. Další achievementy. Yay! Noc byla klidná, jasně, blablabla. OK, dobrá. Ty seš velmi, velmi, velmi unaven a ty seš velmi, velmi, velmi žíznivý. Game saved. OK. Co to je? Some of your soldiers recovered from wounds. Jo, tady vojáci se dostali z zranění. Výborně, oni nemají vůbec žádný jídlo mimochodem. Takže to je velmi nemilé, to znamená, ty kamaráde, já vím, že jsi strašně unavený, jsi tak neskutečně unavený, ale musíš prostě, já vím, že nemůžeš, že potřebuješ odpočívat, ale musíš, kámo, musíš. Jinak to nejde. Pojď ještě tohle stavět. On je furt zraněný. Jo, teď já ho nemůžu vyléčit, protože bandáže jsou tady. A já to musím prvé dostavět. Dostav to. Může tenhle ten Yoda sít jako odpočnout? Třeba na chvíli, na půl dne nebo něco. Co je tohle? Flint je nemocnej. Ty vole, to je skvělý. OK. Se mi to začíná sypat. Hele, vezmi si tohle. To bude fungovat na zranění a tohle bude fungovat na tohle. Dobrá. Pojď vařit jídlo. Holy shit. Tohle. Craft. Musíme se podívat na zvířata. Vy musíš zvládnout všechno sám, čaj. Če. Tak, já potřebuju pro zvířata udělat fodr. A já mám jeden ještě fodr. Dobrý. To úplně nepotřebuji asi udělat. Pojď se podívat na ty zvířata. Co ty vojáci? Potřebují jídlo a potřebujou opravit tu sekeru potřebujeme. Potřebujeme prkno, že jo.
tak pojď sem, hele, pojď pozbírat, pojď se kouknout na čuňky, jestli náhodou, ty budou potřebovat najíst, pak půjdeme na slepice, pak půjdeme se podívat, co budeme potřebovat na stavbu těch nových věcí. Hungry, hungry, jasně, Gwendolina má hladík, tak na krmě. Tyhle, já potřebuji třetího člověka, ale to je neskutečný. Myslím, že jako velkým cílem člověka, jak tady hraje, tak by mělo být jakože, počkej, jste nakrmený, no dobrý. By mělo být co nejdřív asi najít nějakého třetího. Protože je to docela zásadní. Tohle to je pec. Pec nám pomůže dělat železné cihličky. Ok, to nepotřebujeme. Rainwater collector, to by bylo docela dobrý. Na to potřebujeme 3 prkna. Garden plot, na to potřebujeme 12 stroje. A past na krysy, na to potřebujeme jedno. Na to potřebujeme 2 prkna. Ale ty 2 prkna můžeme udělat s jedný tohle. Jo, mám past na krysy. Uděláme takhle. Bude nejjednodušší teďka asi aktuálně. Abychom měli maso, to bude příjem masan. Ten druhý Yoda už je připravený nějak, už je trošku to, pojď sem, pojď. Pojď sem. To jídlo já jim pošlu. Pastička na krysy, ty krásu, kam to dáme, jako? Já to zkusím dát sem, třeba, ne? Co? Nevím, jestli to má nějaký, tyjo. To žlutý znamená, jako, že to bude, že to není v bezpečí. Tady je bezpečná zóna, to znamená, když na vás budou házet ty šutry z katapultu a střílet po vás šípy, tak tady tohle je v bezpečí. Tohle, tady to může být zničený. Ale jako říkám si, jestli má nějaký význam to dát jako jinam, jo? Třeba jestli to má význam dát sem, nebo jestli to má význam dát jako sem, jo? Jakože jako do rohu, protože ty krysy se většinou drží u zdí, jako jenom výjimečně krysa půjde takhle přes otevřený prostor, že jo? Poběží takhle podél zdi, tak jestli jako ta hra to vede v potaz nějakým způsobem. Hele, já to zkusím sem a tady třeba takhle, ne, tady takhle. Uvidíme, já nevím, to je blízko. Tak, se nám blíží se nám noc. Jsi stále, jsi unavený, já vím, že jsi unavený, čeče, já vím, že jsi unavený. Co potřebuji dělat, ježišmarja? Počkej, já se musím trošku zapřemýšlet, co potřebuji dělat. Oni chtějí průzkum, že jo? We need scout behind enemy lines. No, v tomhle vlastně potom, co přijde ta Marisa, tak vám ta hra odemkne další jakoby možnost a to jít, nebo možná už to bylo odemknutý, nevím. Ale jít za nepřátelské linie a vlastně jakoby zjistit, kdy zautočej, kolik dní teda trvá do útoku a kolik, jaká bude síla. No. To je samozřejmě možný, no. Ale jako s dvouma lidma nevím. S dvouma lidma mi to přijde jako velmi nemožný. Takže zatím asi na to prdím. Hele, šípy. Ty vole, na to potřebuji tolik dřeva, to je neskutečný. Já potřebuji prkna furt sami, já potřebuji dřevo. Dřevo na otop, abychom měli jídlo a dřevo prkna. Ach jo. Dej mi na otop, potřebujeme si pak udělat jídlo. Tí kráso, to je vos. Hele, už je unavený, z bílýho to šlo na žlutý. Takže ta práce, čím víc má práce přes den, tím ho to víc unavuje. Já jsem myslel, že to, ze začátku jsem myslel, že to funguje jako ve stylu, že prostě během dne je to daný, jo, je jedno kolik toho udělá. Prostě way to get rid of rats, place and gain something edible. Samot, tak trochu stravitelné maso. Něco na jako bait, návnada. Můžeme dát bylinky, těch je tam ještě docela dost. Tak uvidíme, dáme bylinky. Jesus. Ten den je strašně rychlej v téhle hře. Takže vy jako už musíte mít tak nějak dopředu, nebo možná ne dopředu, ale tak nějak jako rozhodnutý, co budete dělat, musíte tak nějak jako vědět, si myslím. Nebo rychle uvažovat nad tím, co vlastně budete dělat. Ty vajíčka se mi za chvilku zkazejí. To možná měl udělat z těch vajíček to jídlo. Ne, dovaří to.
dovař to, stihni to. Yes, výborně, dobrý, ano. Tak, ještě dáme jednu noc, ježišmane, dneska to nějaký delší. Evan je nakonec velmi unavený, okej. Okay. Já vím, můžete scout enemy lines, můžeme jít oba poslat na nepřátelskou, za nepřátelskou linii, ale to je... Jako já bych nejradši poslal toho, Flinta na scavenge, ale... Můžete poslat jenom jednoho na scavenge, mimochodem. Za prvý. Za druhý, sice Hugon už byl a je, mám menší ty, menší sloty, ale je stejně hladovej, stejně žíznivej, stejně unavený, možná o něco víc, ale to je asi jedno. Jenže Flint je lehce zraněný a lehce nemocný a on se potřebuje vyspat. Takže uděláme takhle. Sorry Hugone, jdeš znova. A tentokrát to hodíme sem. Tady vím, co nás čeká, nebo vím, co tady je v nejbližší blízkosti a úplně nevím, jestli o to mám teďka zájem to brát. Když to tady je relativně taky blízko a můžeme jít ještě dál trochu, takže půjdeme sem. Jo, ty vajíčkovi začínají trošku smrdět, do prčice, já už musím uvařit. Sakra, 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 sakra. Start scavenging. Tam spoustu surovin na to. Oproti tomu předchozímu průchodu, jak jsme hráli v tom předběžném přístupu, tak já mám spoustu surovin, spoustu všeho, tak nějak. S ničím nějak moc není jako problém, vyloženě. Tady jsem něco nechal, ale už nevím co, protože si to nebudu pamatovat nikdy, to budu prohledávat znovu, ale ono to je rychle prohledaný, když už jsem to tam, jasně, voda. Když jsem to jednou prohledal. Naopak mám dost velký problém s těma slidma, že jo. Nemám, stráž. Nemám... energii. Tady něco je. Tady musí být schovka, přece mi neříkejte, že tady není schovka nikde. Neutíkej, pomalu, debile. Jde sem, to obejdeme. Ty tam mi neříkej, že tady není schovka, jako. Prohledáme tady ten kbelík. Tady se dá někam jít ještě. Tohle je zajímavé. Maso zkažený trochu. To se uvaří, to bude dobrý. To možná půjde z toho... no to není maso, to je mršina, jako v podstatě. Takže to bude udělat maso, nasekat na tom řeznickým stolu. Ale ono by to po uvařením nemělo být vůbec špatný medicína, tyjo, nějaká super dobrá, wow. Pojďme tady nějaký event. Přiblíží se k městské stáji. Poškození, které utrpěla během invaze, je zjevně vidět. Prolomený plot. Ježišmarja, prolomený plot, jo, co budeme dělat? Zničené dveře a zborcená střecha. Ale možná najdeš stále něco užitečného. Tak prohledáme. Jak si očekával, ani jeden zdravý kůň. A co nezdravý kůň? Můžete mít koně v téhle hře, to by bylo, wow. Izmirští by tady nechali tak cenou kořist. Ale když se podíváš kolem, když se rezignovaně podíváš kolem, vidíš něco, co se hejbe v dáli, v rohu, hluboko ve stínech. Lidská noha, večeře, která trčí pod zlomeného trámu. Zabere ti to jenom chvilku, aby si zjistil, co se děje. Spadlý trám uvěznil jednoho z těch chlapců pracujících ve stáji. Vypadá slabý a dělá mu problémy vůbec jenom dýchat. Snažíš se vzpomenout na jeho jméno Mikkel? Ano, je to Mikkel. Potom si všimneš...
Wow. Poté si všimneš, že, druhý konec trámu je zaražen hluboko do boku umírajícího koně. Ne mrtvého koně, ale umírajícího. Ten kůň tam je ještě... Ježišmarja. Tak máme na výběr, buď to ukončit trápení toho trpícího koně a toho zvířete, anebo... leverage the beam and free the stable boy. No a nebo nějak pomocí páky zvednout ten trám a uvolnit toho chlapce. No jaký bude rozdíl v tom, když prvé ukončím... Já mám takový pocit, že když ukončím trápení toho zvířete jako první, tak zemře ten chlapec. A když uvolním toho chlapce, tak mi ta hra bude se snažit jako, abych se cítil blbě tím, že jsem trápil umírající zvíře. Ale já nevidím jako důvod, proč by neměl jít potom udělat i tohle, když udělám prvé tohle, tak prvé ukončíme to zvíře. Jak sleduješ to zraněné koně, je jasné, že umírající zvíře je v hrozné bolesti. Vezmeš zlomené prkno a podíváš se do Mikelových očí pro jako souhlas. Tichým pokývnutím souhlasí. Pouze jediný zásah do zadní části stačil pouze jediný zásah do zadní části nebo do temene koňovy hlavy. O chvilku později uvolníš toho chlapce, který tě prosí, aby se vzal do hradu. Odmítni. Souhlas. To zelený plus vypadá asi, že máš novýho borce. OK, super. Vzhledem k tomu, že jsi zachránil... Mám třetího, paráda. Vzhledem k tomu, že jsi zachránil tomuto chlapci život, bylo by nelidské mu poskytnout přístřešek. Řekneš mu o tunelu, který vede do hradu a doufáš, že nenarazí na izmirskou hlídku. Už z noci příliš mnoho nezbývá, takže je čas se rozdělit. OK. Cool. Tak máme třetí. Jo. Tak to je masakr. To je masakr. Paráda, jenže on bude tak brutálně zraněný, že ho budu muset ještě dlouho léčit, jo. Tady to někam vede, ale nevím, jestli můžu přes ten lech, přes ten hnus tam. Ale sud. Find the outpost entrance. A oni byli na trhu, ne? Ale já na trh nemůžu. To je dřevo. Outpost entrance. Já se kouknu na mapu, ale tam asi nebude nic pořádně vidět. Dřevo, jasný. Tady. No tady jsou označený ty úkoly. Event in the city, event in the city, event in the city. OK. Tady ještě event. Tak možná půjde se dostat. Tady přes nějakou bránu třeba nebo něco. Tady to vypadá, tady je ta brána, ale vypadá to jako, že to je pevný, ale je tam brána. Outpost. Ona říkala na trhu, ne? Nebo tohle ten outpost možná. Na to jsme potřebovali lopatu. Na to jsme potřebovali tu lopatu, že jo? Já budu se vyrobit lopatu. Asi. Na to zapomenu do příště. Takže smůla. Já bych jako dělal spoustu věcí, ale já můžu, já mám na to materiál, já mám všechno, ale prostě nejsou lidi, oni jsou unavení, hladoví. Já nestíhám prostě rotovat, aby odpočívali. To mi připomíná, já musím postavit druhou postel, že jo? My máme tři lidi, budou potřebovat dvě postele aspoň. To je relativně k ničemu, upřímně. Ale vezmu si to, protože tady to... Ale vezmu si to, protože tady to bude jako zabitý, jo? Tady mi to bude k ničemu. Když to tady nechám, sem už nepůjdu, tady už nic není, že? Takže... To tam necháme. On by měl jít pokračovat tady, a ne tudy. Já nemám kam dát, OK. A... To určitě chci.
Bandáže si vezmu taky. A, ty kol, už nemůžu. Že prohledáme tohle, uvidíme. Já už musím do zpátky, okej. Okay. Ještě prohledáme tohle a mizíme. Hele, tady se dá dostat dál, ty kráso. Hustý. Okej, okay, tady jsou všude materiály. Dobrá. Tady bude dřevo, to je jasný. Tady ještě něco, to je krásný, ty bláho. Půjdeme přes tu bránu. Asi jo, to bychom měli stihnout, že jo, tady tudy má. Ten stráž. Stráž je tam. Jo, počkej, ne, my jsme tady, jo, my jsme tady, ježiš, to brána je ještě daleko, já jsem byl úplně, zmatený, kde jsem. Dobrá, pohodě, už se rozednívá. Yes, zpátky, nice, ok, výborně. Noc byla klidná, helejte se, noc byla klidná, to je krásný, tohle video je dlouhý, to není zase tak krásný, ale jo, je to jak to je. Pro dnešek je to všechno a moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.